So, the tones, which I started the tones when I was living in the United States, and the singer. Yeah. S těmi tóny a s tím zpěvem začala, když bydlela ve Spojených státech. What's really interesting is I was given an artist that you all know, a Slovakian artist, about 3 days ago. Malka? No? Před 3 dny se seznámila s prací Maoka. Yeah. Okay. Love him. Miluje ho. And someone in Czech Republic, gave me I was listening. It was at an event actually. I was listening to the CD. Někdo v České republice na jednom setkání jí dal CDčko jeho, tak poslouchala to jeho CDčko. And I said, "Who is that?" A říkala si, kdo to je. And she told me the name. She actually gave me the CD that day. A řekla mu jeho jméno a dala mu jeho CDčko, ta dotyčná. And it's so fascinating because I was on my way to, to you all. Což je fascinující, protože zrovna byla na cestě k vám. And I've been listening to the CD ever since. A od té doby to CDčko pořád poslouchala. And when I got to the town we were in last night. A když dorazila do Banské Bystrice. And we stayed at a beautiful, what do you want to call it? A přespali jsme v krásném penzionu. And I had a lot of work to do last night, but I did none of it. Měla spoustu práce, ale nic z té práce neudělala. Because I kept hearing this music in my ear. Protože slyšela ve svých uších tu hudbu. And it sounded like what's his name? A zněla ta hudba jako ten Mauk. Slyšela ve svých uších nějakou hudbu, aniž by měla nějakou hudbu puštěnou. A ta hudba, kterou slyšela, zněla jako Mauk. Okay. I can barely pronounce Dobrý-den, so the Czech Republic and Slovakian languages are so difficult for me. Říká, že český a slovenský jazyk je pro ně velmi obtížný, že dokáže vyslovit s těžkostma dobrý den. Yeah. But Mauk? Sorry. Mauk? Mauk. The tones that I was hearing from the earth here are the tones that he's giving in this CD that I have. A ty tóny, které slyšela ze země, které slyšela v té hlavě, aniž by si něco pouštěla, tak jí připomínala tóny toho Mauka. He's literally like, what I sense is like feeling the energy of the land, and he's actually playing the music that the land has, and that's what I was hearing all night. I barely slept. I was just listening to the music of the land of Slovakia, and that's the first time that's ever happened. Že cítí, jako by ten Mauk reprodukoval muziku,
kterou vnímá tady z té země. A Thu-Hien tu muziku slyšela včera celou noc z té země a nemohla skoro ani spát. Yeah, it was very complex. I had tones going in this ear and tones going this ear and tones coming down the middle of my head and all making this beautiful symphony. A bylo to velmi komplexní, chodily k ní tóny z jedné strany hlavy, z druhé strany hlavy, dokonce i ze zhora. And it sounded so much like his music. It was really amazing how he's been able to bring the worlds together. A znělo to velmi podobně jako hudba Maoka a je úžasné, jak dokázal přinést ty dva světy dohromady. So when I started doing the toning, I was listening to the sounds that I was receiving as well. Takže když ona začala dělat tónování, tak také pouze reprodukovala tóny, které slyšela. The toning is very different from the singing. The toning is, I'll give you an example. Tónování je velmi odlišné od zpívání a dávám příklad. The toning is Tak to byl příklad tónování. And those are literally coming in one ear. Thank you. Literally coming in one ear and just I'm singing what I'm hearing. A doslova to funguje tak, že jí to přichází do jednoho ucha a zpívá to, co slyší. When I'm in like someplace like a cathedral, it's really easy to sing because the walls echo a lot. Když je v nějakém místě, jako například katedrála, tak je velmi jednoduché zpívat, protože zdi produkují ozvěnu. It's like a natural acoustic. I need something bouncing off to make the sounds. Je to přirozená akustika, potřebuje něco, od čeho by se ty zvuky mohly odrážet. Because the sounds are supposed to travel. They're light. They're supposed to travel. They can't just hit a wall. They have to keep going. Protože je potřeba, aby ty zvuky cestovaly, aby jenom nedošly ke zdi a skončily, ale aby cestovaly. And then the singing is, well, the tones are more cosmic sounds that have a lot of information in them. Ty tóny, to jsou spíše kosmické tóny a mají v sobě spoustu informací. And the singing is more angelic. A to zpívání je více andělské. And the singing goes in and it helps expand and open it helps open the heart and cleanse the heart and uplift the heart. A to zpívání pomáhá otevřít srdce, vyčistit srdce a pozvednout srdce, odlehčit srdce. So generally the angels come in and do the singing, and then the cosmic energies come in and expand the soul. Takže většinou to funguje tak, že nejdřív přijdou ty andělé a vyčistí, otevřou srdce a pak přijdou ty kosmické energie a rozšíří duši. So they work together very nicely. Takže pracují velmi pěkně společně. I'll give you an example of just angelic singing. A teďka udělá příklad toho andělského zpěvu. Okay. If we had a cathedral, we wouldn't have to keep moving the lever, but Kdyby jsme byli v katedrále, tak bychom nemuseli přepínat to echo. Okay. Tak bychom to echo vlastně měli pořád, takže teď je to lepší, můžeme ho vypnout. Magara saraiko shira suikiriyo sharararikori suiruriki The singing has a lot of syllables that are repetitive in it. Ten zpěv má hodně slabik, které se opakují. And the singing is vibrational, as in there's no meaning to the words. A to zpívání je vibrační, ty slova nemají žádný význam. It's just the vibration that's creating a different energy in the atmosphere. Je to jenom vibrace, která vytváří jinou energii v atmosféře. Mm-hmm. Tak ještě bych požádal Thu-Hien o jednu věc, aby osvětlila.
Ona se nenarodila v Peru, ale žije v Peru. Tak já bych jí požádal, aby se s námi podělila o to, proč zrovna žije v Peru. Proč si myslí, že to Peru je tak důležité. You were not born in Peru, but you live in Peru right now. So can you share with us why you decided to live in Peru? Why do you think Peru is very important? When I first went to Peru, Když poprvé šla do Peru, I had no idea that Peru would change my life. Tak neměla vůbec žádnou předtuchu o tom, že Peru změní její život. A lot of times when I make soul decisions, when I listen to what my spirit is telling me. Hodněkrát, když dělá rozhodnutí podle své duše, když dělá to, co jí říká její duch, I have no idea what I'm getting myself into generally. Tak většinou neví, do čeho jde. But it's always a good thing. Ale vždycky je to dobrá věc. And I just listen to my soul, and my soul is calling me to leave the United States and do something different. Takže poslouchala svoji duši a její duše jí volala, aby opustila Spojené státy a udělala něco jiného. A dělala něco jiného. So I ended up, thinking, where would I want to be if I could go someplace and do some volunteer work? Takže přemýšlela, kam by tak mohla jet a chtěla dělat nějakou práci jako dobrovolník. And South America was something that came to my mind first. A jako první napadla Jižní Amerika. It seemed like a lot of the volunteer places were, a lot of them were concentrated in South America, so it just kind of led me to South America. Vypadalo to jako, že hodně míst, kde přijímají na práci dobrovolníky, bylo koncentrováno v Jižní Americe, takže takhle jí to přivedlo k té Jižní Americe. And then the only place in South America that captured my attention was Peru. A jediné místo v Jižní Americe, které jí zaujalo, bylo Peru. So I initially went there to work in the labor unit and help deliver babies. Takže ze začátku tam pracovala v porodnici a pomáhala, jak přicházely děti na svět. It's probably one of the few places in the world you don't have to have a doctor's degree to go in and do some work like that. You can actually be a spiritual healer and do that. Je to pravděpodobně jedno z mála míst na světě, kde můžete bez doktorského titulu dělat takovou tu práci. Generally they asked for medical students to do this, but I told them what I did and that I was really interested in doing that, and they said just come. So I think I was one of the first that did that. Většinou je potřeba k tomu, většinou chtějí studenty lékařských škol, ale Thu-Hien jim řekla, co dělá a že má o to zájem, a oni jí řekli, ať jenom přijde. So when I was there working at the hospital, I became very good friends with the director there. A když byla v té nemocnici, tak se velmi dobře skamarádila s ředitelkou té nemocnice. And she was really fascinated with using using energy work in helping, at a hospital. A ta ředitelka byla fascinovaná používáním práce s energií v té nemocnici. And it was really fascinating because I can actually see for the first time what I was doing, because they would have the electrodes on the mom's stomach. Bylo to fascinující, protože poprvé mohla vlastně vidět efekt její práce, protože měly ty maminky budoucí nějaká zařízení, která měřila různé věci. So I would be able to see the baby's heartbeat and the mother's heartbeat as the energy was being sent. Takže mohla vidět tlukot srdce toho děťátka, tlukot srdce maminky, při tom, jak jim posílala energie. And some of the mothers weren't really willing to let go of the pain yet, so their heartbeats would be very irregular and very strong. A některé ty matky nebyly ještě připraveny nechat odejít bolest, takže jejich srdeční tep byl velmi nepravidelný a silný. And the babies would just be so calm. A ty děti byly velmi klidné. It was really beautiful to watch two beings in one, both having completely different experiences. Bylo úžasné sledovat
dvě bytosti v jedné chvíli, jak mají úplně odlišné zkušenosti. And I did work in the orphanages in the Amazon. Pracovala také v siročincích v Amazonii, v amazonském pralese. And Martin happened to be in Peru. A já jsem se v tom Peru vyskytl. And invited me to Europe to help raise the vibration. A pozval jsem ji také do Evropy, aby tady pozvedla vibrace. Long story made very short. Zkrátila ten příběh velmi. Yeah. And so life is just basically unfolded, and that's really how life is supposed to be. We don't have to know everything at once. We just let it unfold. Takže život se tak nějak rozvinul přirozeně. Nemusíme vědět hnedka na začátku, jak to všechno dopadne. Stačí brát to krok za krokem. And why do you think Peru is important? Well, for me it was important because, which I find out later. Proč, ještě doplňující otázka, proč je to Peru významné? The Andes Mountains. Andy, ten horský masiv And. Any place with massive mountain ranges is holding a significant amount of spiritual energy for the planet. Jakékoliv místo s velkými horami drží ohromné množství spirituální energie pro planetu. You know, the Himalayas held this energy for a very long time for the planet. Himaláje držely tuto energii velmi dlouhý čas pro tuto planetu. You know, the monks meditating in the Himalayas would just, you know, hold the whole planet in their arms and just pray for peace. Mniši v Himalájích meditovali a doslova drželi tu planetu a modlili se za mír. So all these mountain ranges, the Swiss Alps, the Andes, all these, and you all have a beautiful mountain range here right now. Takže všechny ty horské masivy, jako Himaláje, Andy a také vaše Tatry. At this time in the evolution of our planet, all the beautiful crystals inside the mountains are just waking up and saying, hello. V tomto krásném čase evoluce naší planety mají v sobě ty krystaly, které se aktivují a říkají vám ahoj. And the energies are coming in from, you know, they're coming from the bottom of the earth and activating, and then the energies are coming from the top, like from the sun, and they're activating. A energie přicházejí z vnitřku země, aktivují ty krystaly a přicházejí i ze zhora a také aktivují. So being in Peru, I think just helped me to really anchor in a lot of new energies that were starting to come to the earth, and I think that was my place to be an anchor. So when I went out to the rest of the world, I could give what I got. Takže potřebovala v tom Peru být proto, aby v sobě mohla ukotvit energie, které tam přicházely, a když pak vyrazila do světa, aby mohla ty energie šířit dál. Mm-hmm. Tak. Má někdo otázku z vás na Thu-Hien? Má. Tak ptejte se, vy jste první. Já už jsem ji zažila v kostele v Praze a ona se zmínila, že neumí česky, ale já si myslím, že rozumí. Já bych se chtěla zeptat, jestli rozumí česky. Aha. She already met you in the Prague event, in the church. Oh, the church. You're at the church. I had to come back. Oh, beautiful. Thank you. And you always say you don't speak Czech. Yeah. But she thinks you understand Czech. So she would like to ask you if you understand. I understand people's hearts. Rozumí lidským srdcím. Yeah. If someone's speaking to me and their heart is closed, když někdo k ní hovoří a jeho srdce je zavřené, they could be speaking Portuguese and I know it's closed. Tak můžou mluvit portugalsky a stejně bude vědět, že je zavřené. So I just feel the energy of people and I kind of know what's going on sometimes. Takže cítí jenom energii lidí a někdy ví, co se děje. When Martin first started, you know, Martin, obviously I don't speak Czech, so Martin was speaking to me in English whenever we would talk. Ona neumí česky,
Takže když spolu komunikujeme, tak s ním komunikuji anglicky. And the first time I heard him speaking Czech on the phone, on Skype, a když mě poprvé slyšela mluvit česky přes Skype, I literally fell asleep within like 5 minutes. It was so soothing. I love the sound of the language. Tak během 5 minut upadla do spánku. Je to takové uklidňující. Doufám, že ten člověk, se kterým jsem se bavil, také neusnul na tu večer. I also love the sound of Russian. I think, is that Slavic language? Mm-hmm. I think I really like Slavic languages. Líbí se jí i ruština. Má opravdu ráda slovanské jazyky. Slovenština? Slovak language? Yeah. Slovenština také. Já si totiž pamatuju, já si pamatuju, jak včera říkala, jak tady poprvé, nebo předevčírem, když jsme dorazili na Slovensko, že sice nezná česky ani anglicky, ale cítí, že tam je rozdíl, že ta slovenština jí přijde taková jemnější. You were saying the Slovak language, you feel it's very gentle. Yes, it sounds gentler than, and I can actually tell when someone's speaking Slovakian or Czech. It's like Slovakia is a little softer. A dokáže rozpoznat český jazyk od slovenského, když ho slyší, protože ten slovenský je takový jemnější. A je energeticky iné Slovensko ako Čechy? Je to cítiť, keď prejde z Čech sem? I'm a very subtle person. Je velmi jemný člověk. Yeah. It's not like I'm like, yeah, this is completely like this and this is completely like this. I just subtly feel. Neříká, že něco je takhle, něco je takhle, jenom velmi jemně to cítí. It's not that black and white to me because the world is still connected. Nic není černé a bílé, protože svět je propojen. I will tell you that when I was in the Czech Republic 3 days ago. Když byla v České republice, asi to byly 3 dny zpátky, ale ty dny nám splývají, takže. And then I came to Slovakia. A pak přišla na Slovensko. I told the group last night. I said I felt like my whole body had to do like Transformers. Tak řekla té skupině v Banské Bystrici, že celé její tělo se muselo, jestli jste viděli ten film Transformers, tak to její energetické tělo se muselo přetransformovat jako ten Transformer. Literally to be in front of you all, my whole energy field had to alter, so it was a big difference. Aby mohla být před vámi, před všemi, tak celé to její tělo energetické se muselo přizpůsobit, takže je to velký rozdíl. It was dramatic, actually. Bylo to velmi dramatické. Yeah. It's almost like my aura had to turn into a whole different hologram. Bylo to, jako by se její aura musela přeměnit na úplně jiný hologram. And as I mentioned last night, I hardly slept because I was just listening to the beautiful music. A jak už to zmiňovala, tak minulou noc skoro vůbec nespala, protože pořád jí zněla ta krásná hudba v uších. Usually in places I hear tones. Většinou na různých místech slyší tóny. And maybe it's just one tone or 2 tones. A může to být třeba 1 tón nebo 2 tóny. Last night I literally heard an orchestra. Ale minulou noc doslova slyšela orchestr. And I don't know if you know the phrase here, the music of the spheres. Nevím, jestli znáte termín hudba sfér, sférická hudba. Yeah, that's what it was last night. It was the music of the spheres, and tak to je to, co to bylo včera. Ta hudba ze sfér. I guess with the toning and the singing that I do, I'm hearing the music of the spheres. Myslí si, že když dělá to tonování a zpívání, tak slyší tu hudbu ze sfér? However, what I'm hearing is not complex. It's kind of simple, and I just do it. Ale to, co slyší, není komplexní. Jenom to jednoduše dělá. I'm just recognizing right now that
I just remember years ago praying, please let me hear the music of the spheres. I want to hear the music of the spheres. Teď právě v tomto okamžiku si uvědomila, že před lety se modlila, že chce slyšet tu hudbu sfér. Yeah, and sometimes they answer you really late. A někdy ta odpověď přichází velmi pozdě. It must be like 3 years later. My answer was last night. It's just Bylo to asi před 3 lety a ta odpověď přišla minulou noc. Here I can hear the music of the spheres. Takže tady může slyšet hudbu sfér. Ja možno dám prízemnú otázku, ale chcem sa spýtať, keďže sa stretávam s ľuďmi, ktorí majú tiež zdravotné problémy, aj mne začali také zvláštne, že bolesti chrbta, hlavy a všetkého. She is often meeting people with health problems. For her also some health problems started, pain in the neck and in the back. A jednoducho patrím k ľuďom, že najprv si chcem pomôcť lieky na posledné, ale už sú to také bolesti a stretávam sa s inými ľuďmi, čo mi hovoria to isté. She want to help herself without medication. The medication is like the last resort, but now the pain is too much. A čo by vedela poradiť, lebo ja si, aspoň tak laicky si myslím, že zrejme aj tie energie spôsobia na naše fyzické tela. Ta energie působí na fyzické tělo. Akože, viete, že ako si poradiť alebo pomôcť v týchto otázkach, či aj ona pomáha ľuďom volať v tejto oblasti prekonávať. Ptáte se, jak pomoct s bolestí, sami sobě s bolestí, třeba alebo či ona pomáha ľuďom volať zvýšiť energiu, alebo čo sa dá robiť. Ja viem, že to je otázka taká, že nie som v Himalajoch, ale žijem takto jednoducho. Ptáte se, jak zvýšit lidem energii? Ako si mám pomôcť pri takýchto bolestiach? Jak si pomôcť pri bolestiach? Keď bolí chrbát a nechcem bolel. How can she help herself when she has pain in her back? Jak si můžete pomoct sama sobě, když vás bolí záda? Ale celkovo, že ľudia ako si majú pomôcť okrem liekov teda. Or any other pain, nebo jakákoliv jiná bolest. And not just herself, but people in general. How can she help herself? No. How can people in general help themselves if they have pain? Okay. Well, first you have to let go. Tak zaprvé musíte nechat vše odejít. Okay. Pain means you're holding on to something that doesn't belong to you. Bolest znamená, že se držíte něčeho, lpíte na něčem, co vám nepatří. You know, pain doesn't belong to any of us. Bolest nepatří nikomu z nás. You know, pain is there as a messenger. It's not there as it's not meant to live with you. It's just a messenger. Bolest je jenom posel. Bolest není zamýšleno, aby bolest s vámi žila. Je to jenom posel. So pain is about contraction of the body, contraction of the vibration. Takže bolest je o tom, že se stahují vibrace v těle. Someplace in you you're tight. V některém místě vašeho těla jste jakoby stažená, křečovitá. You're not letting that energy flow. Neumožňujete, aby ta energie proudila. Okay. It looks actually like memories, old memories to me. Vypadá to jako nějaké staré vzpomínky. Yeah. When we live decades, když žijeme desetiletí, where do we store all the hurts? Kde ukládáme všechna zranění? I don't think you have a little special suitcase to store them. Myslíš si, že nemáte nějaké speciální zavazadlo, kde byste je ukládali? No. You store them in your body. Ukládáte si je ve svém těle. Okay. So all those old hurts, all those wounds, all those places where we haven't forgiven people. Takže všechna ta zranění, rány, situace, kdy jsme lidem neodpustili, they get stored right in our temple. Tak jsou uloženy přímo v našem chrámu. Děkuji.
And that's how humanity has learned to deal with life. A tak se lidstvo učí zacházet se životem. So it's become this habit of storing your pain in your body. Stalo se to návykem, že si ukládáme bolest ve svém těle. Humanity needs a new habit. A lidstvo potřebuje nový návyk. That's a habit that's very, it's abusive. It hurts the body. Protože je to návyk, který to tělo zneužívá a zraňuje. We're moving into a place, I tell people, where we have to go into instant forgiveness. We're talking within 5 minutes you have to have full forgiveness over whatever someone's done. Posouváme se do doby, kdy bude potřeba odpouštět v okamžiku. V rámci několika sekund nebo minut. Because we're moving in a time where our thoughts are creating quicker and more big. Protože se posouváme do času, kdy naše myšlenky budou vytvářet realitu rychleji a v mnohem větším měřítku. So if you have a negative thought or if you have a thought of unforgiveness towards something, you create bigger pain in your body than you would have created 20 years ago. Takže když máte nějakou negativní myšlenku nebo někomu nemůžete odpustit, tak ve svém těle vytvoříte mnohem větší bolest, než byste vytvořili stejnou myšlenkou třeba před 20 lety. Because the planet is growing in vibration, that means that whatever is painful is going to be become almost solidified very quickly into this reality. Tím, jak se země dostává do vyšších vibrací, tak bolestivé věci se skoro stanou úplně pevnými. Zhmotní. And that's why I say instant forgiveness is like critical. It's critical right now. Takže okamžité odpouštění je absolutně nezbytné v této době. The body wants to become lighter. Tělo chce, aby se stalo lehčím. As we move into this transition, the body can't carry toxicity, and pain is a sign of some emotional toxicity still holding on. Když procházíme touto transformací, tak už nemůžou zůstávat v těle toxiny, jak nějaké emocionální toxiny. As the vibration of the earth gets faster, s tím, jak se zvyšuje vibrace země, anything that is heavy, and pain is a heavy emotion, tak všechno, co je těžké a bolest, to je těžká emoce, it gets amplified. Tak se to zesílí. Okay? And it has to pop off someplace. It has to be cleansed out of the body quickly. A musí to být rychle z toho těla odstraněno, vyčištěno. Okay, so our pains are getting amplified right now because it's like you have to listen to your soul. You have to listen to your soul. Do something about it now. Takže naše bolesti se teď zvětšují, znásobují. A říká vám to, měli byste poslouchat svoji duši a něco s tím udělat. Měli byste poslouchat svoji duši a něco s tím udělat. The body can't raise its vibration with old traumas in it. Tělo nemůže zvýšit svoji vibraci, když má v sobě stará trauma. So, just the simple answer. Takže jednoduchá odpověď is to go into instant forgiveness. Je jít do stavu okamžitého odpuštění. Think of every single person in your life, even when you were 5 years old. Vzpomeňte si na každého člověka ve vašem životě, i když vám bylo třeba 5 let. That you're holding anything against. Proti nímž cokoliv máte. And then go into your own heart and see where you need to forgive yourself about something. A běžte do svého vlastního srdce a řekněte si, co sami sobě můžete odpustit. And just see how much lighter your body gets after that. A všimněte si, jak se vašemu tělu odlehčí, až to uděláte. And then bring in the light, bring in more light into the body. A pak přineste do svého těla více světla. And tell your body it's okay. A řekněte svému tělu, je to v pořádku. To feel free. Cítit se svobodný. It's okay for the energy to move in my body without any obstructions.
Je to v pořádku, když se energie může posouvat, může proudit v mém těle bez jakýchkoliv bloků. And create a new reality for yourself. A vytvořte si novou realitu pro sebe. And we can do a meditation a little bit later to work on clearing blockages. We'll do that. Yeah. A v průběhu večera pravděpodobně zařadíme meditaci na odstranění různých bloků. Yeah. Thank you. Někdo tady se hlásil další? Jsem zapomněl, kdo to byl. Tak on asi taky zapomněl, nebo zapomněla, kdo to byl. Takže můžete. Ja by som chcela poznať názor že by ma zaujímal názor na rituály ako ayahuasca alebo na Slovensku pitie alkoholických nápojov pri rôznych druhoch. Pozor, ale myslím tým akože v rámci oslav. Ako ide o to, že Matka Zem nám dala rôzne druhy medicín, takže o tom, na túto tému by ma zaujímal názor. Takže chcete se zeptat na názor Thu-Hien na rituál s ayahuaskou a na rituály, při kterých lidi používají alkohol, ale mají nějaký spirituální význam. Různé druhy rituálů obecně. V rámci rastlín, nápojů. S různými nápoji, rostliny, prostě cokoliv. Rituály obecně, které zahrnují nějaké speciální látky připravované z přírodních zdrojů. Dobře. Actually, I want to add something to that last question about pain. I just received something. Ještě chce Thu-Hien dodat, přišla nějaká další informace ze shora k té poslední otázce ohledně bolesti. And that's that you have to believe that you don't deserve pain. Ještě musíte věřit, že bolest si nezasloužíte. Because there's some belief in there that says I deserve to be in pain. Protože Thu-Hien cítí, že máte nějaké přesvědčení, že si bolest zasloužíte. But most people with pain, there's some belief that they believe in suffering. A je to případ mnoha lidí, většiny lidí, kteří mají nějakou bolest, že věří v utrpení. Okay. And if you believe in suffering, you're going to get what you believe in. A když věříte v utrpení, tak dostanete to, v co věříte. You're not necessarily going to get what you want, you're going to get what you believe in. Nedostanete to, co chcete, ale dostanete to, v co věříte. You know, for instance, something like planet believes in war. That's why we have war here. Je to něco jako s válkami. Tato planeta věří ve války, tak proto tady máme války. You know, this planet believes that there's not enough food and children should go to sleep at night without eating. This planet believes in that somewhere. Tato planeta věří, že je tady nedostatek jídla a že děti by měly jít spát bez toho, aniž by se najedli. A ta planeta nějak v toto věří. So it's a matter of finding a new belief. Takže je to otázka nalezení nové víry. That your body and your mind can be in harmony. Že vaše tělo a vaše mysl může být v harmonii. Because no doctor, no surgery can give you harmony. Protože žádný doktor, žádný chirurg vám nedokáže dát harmonii. But you can give it to yourself. Ale vy si to můžete dát sama. It's the biggest, easiest gift you can give to yourself. Je to ten největší a nejjednodušší dar, který si sama sobě můžete dát. And that is a new belief system that serves your highest happiness. A ten dar je nový, vyšší systém víry a přesvědčení, který vám dá štěstí. So it's almost like a light switch that you can put on right now. You can turn it on now. Je to něco jako vypínač, stačí zapnout ty světla. And that light switch is a new belief system that I deserve harmony. A ten vypínač je k novému systému přesvědčení a hodnot a víry. I believe in harmony. Já věřím v harmonii. And I deserve harmony. Zasloužím si harmonii. And I am harmony.
a já jsem harmonie. Once you can cut that belief system on, anything you need for that pain is going to come immediately to take it away. A jakmile zapnete tento spínač, tak všechno, co je potřeba k tomu, aby ta vaše bolest byla odstraněna, tak k vám přijde automaticky. Okay. Mm-hmm. The next question is, what is your view, what is your opinion about rituals? For example, the ayahuasca ritual, but in general, any ritual which involves using some natural substance. She mentioned also alcohol as example, but in a serious way, or some herbs. If we had more money, we would have gave you all alcohol. That would have made the night funner, right? Kdyby jsme měli větší rozpočet na tu akci, tak bychom tady distribuovali symbolici každému. Bylo by to. Teď je ta otázka na ty rituály s ayahuaskou, s alkoholem a s dalšími substancemi. A lot of these substances, hodně těchto látek, they're all meant to get us in touch with the spirit. Účelem mnoha těchto látek je dostat nás do kontaktu s naším duchem. It's the spirit behind the substance that we're trying to get to, and then we're trying to get to the spirit behind that, which is basically God, the creator, source energy. Je to ten duch za tou látkou aktivní a je to duch za tím duchem té látky, kam se snažíme dostat. A ten duch za tím duchem té látky je Bůh. I 100% agree in tools. 100% Thu-Hien souhlasí s používáním různých pomůcek. Whatever tools you need to get you there, use them. Jakékoliv nástroje potřebujete, abyste se tam dostali, používejte je. And use them responsibly. Používejte je zodpovědně. So we as a human species are very ritualistic. My jako lidský druh jsme velmi ritualističtí. All the ancient cultures were ritualistic. Všechny starodávné kultury byly ritualistické. And the more sophisticated we get, we say, we don't need rituals. Ale čím víc se vyvíjíme, tak tím více říkáme, nepotřebujeme žádné rituály. The more civilization gets civilized, you're like, away with that. It's too primitive. Čím víc je naše civilizace civilizovanější, tak tím víc považujeme ty rituály za primitivní. I'm too intellectual for that. Říkáme si, jsme proto moc intelektuální. Sometimes it's good to be primitive. Ale někdy je dobré být primitivní. Going back to the native ways is powerful. Vracet se k těm původním cestám, je v tom velká síla. There's a lot of power in the native ways. Je hodně síly v těch původních cestách. We've become very sanitized. These civilized countries of ours are very sanitized. Stali jsme se velmi sanitizovaní. Asi jako sterilní. And when you're too sanitized, you miss all the point. A když jste velmi sterilní, tak vám unikne smysl všeho. You miss the essence of why you're doing it in the first place. Unikne vám esence toho, proč to vlastně všechno děláte. So ritual is for a purpose. Takže rituály mají nějaký účel. Ritual without thinking is purposeless, though. Rituál bez myšlení, ale účel nemá. If you're just doing ritual and you forgot, now why do I have this herb here? A když děláte jenom rituál a nevíte vlastně proč, říkáte si, proč tady mám tu kytku před sebou. Yeah. And why am I smoking this weed? Proč kouřím tu trávu? If you forget your reason behind your ritual, then you are purposeless. Když zapomenete ten důvod toho rituálu, tak jste bez účelu, bez cíle. So doing ritual with full purposeness is power.
dělání rituálu s tím, že máte účel toho rituálu plně na mysli, tak v tom je síla. You know, and all of you are very wise. Your DNA is very wise. A všichni z vás jsou velmi moudří, vaše DNA je velmi moudré. Your DNA remembers what that ritual is about. Vaše DNA si pamatuje, o čem ten rituál je. You know, the Druids and the Celtics, some of your lineage. Druidové a Kelti, možná někteří z vás je mají ve své krevní linii. It hasn't gone anywhere. Nikam to neodešlo. It's in your blood. Je to ve vaší krvi. You know, you can't forget yourself. It's in your blood. Nemůžete to zapomenout, je to ve vaší krvi. So when you're drawn to do some type of ritual and remember the ancestors. Takže když vás přitahuje nějaký typ rituálu, tak si vzpomeňte na své předky. It's a beautiful thing. Je to krásná věc. Yeah. The ancestors, předkové, they come when you're doing ritual. Přicházejí, když děláte rituály. Yeah. And they come especially when you call on them. A přicházejí zejména, když je přivoláte. But the tie to the ancient ways, to the land. Spojení s těmi starodávnými způsoby a se zemí. It gives you purpose. Vám dává nějaký smysl. And in that purpose of that generation where you are in this present generation. A smysl nebo účel té vaší současné generace, ve které teďka jste. You also put forward a new vision for the next generation and for your generation. Tak vytváříte i novou vizi pro tu další generaci. Okay. So the ritual may have the same structure that your ancestors used. Takže ten rituál může mít stejnou strukturu jako rituál vašich předků. But the spirit of the ritual, the intent, becomes the next generation because you are the next generation. Ale duch nebo záměr toho rituálu je záměr nové generace, protože vy jste ta nová generace. So you put your style on that ritual. If you want to wear high heels, you wear high heels. Takže do toho rituálu přinášíte svůj styl. Pokud chcete přijít tam s botami na vysokých podpatcích, tak přijdete s botami na vysokých podpatcích. Yeah. If you want to do something different in your ritual, bring your own creative expression to the ritual. Don't be stuck in the ancestors. Bring who you are as well to the ritual. Pokud chcete přinést nějakou svoji vlastní kreativitu do toho rituálu, tak ji přineste. Buďte sami sebou. Nebuďte omezení tím, jak to přesně probíhalo za dob vašich předků. You know, I tell people the iPhone 1 isn't meant to be the iPhone 5. Říkám vždycky lidem, že iPhone verze 1 nemá být stejný jako iPhone verze 5. The next generation is the next generation for a reason. Další generace je další generací z nějakého důvodu. You bring something different. Přinášíte něco rozdílného. Okay. If you're doing a ritual just because someone else is doing the ritual, though, you've lost the point. Ale pokud děláte nějaký rituál jenom proto, že ho dělá někdo jiný, tak vám uniká smysl. Do rituals that you deeply feel in your heart have meaning for you. Dělejte rituály, které cítíte v hloubi vašeho srdce, že pro vás něco znamenají. In addition, we have to remember that we've lived many, many lifetimes all over this planet and others. Dále je potřeba si zapamatovat, že jsme žili mnoho různých životů na této planetě i na jiných planetách. And you may like African rituals. A třeba vás oslovují africké rituály. You may like South American rituals. Můžete mít rádi jihoamerické rituály. You know, your soul may be drawn to do ayahuasca in Peru. Vaše duše může být přitahována k tomu, aby zkusila ayahuasku v Peru. So don't limit it to the country and the bloodline you're from. Remember, you're bigger than that. Takže neomezujte se zemí, ze které pocházíte a krevní linií vaší. Zapamatujte si, že jste větší. Mám otázku. Po takýchto party... I like that word. It means party.
After this kind of party, she is coming home feeling bliss. No a ja tú blaženosť chcem preniesť do svojho praktického, teda normálneho života každodenného. And she want to bring this feeling of bliss to her everyday practical life. Lebo viem, že to je proste zmysel, takto sa má proste žiť. Because she knows that's the purpose, that's how people are supposed to live. Ale ja neviem, ako to mám robiť. But she doesn't know how to do it. A nemôžem chodiť za každým na sástry. And she cannot come to everybody's party. Well, I'm glad you came to my party. Tak zrovna chtěl jsem říct to samé, co řekla Thu-Hien, že je ráda, že přišla že jste přišla na naši party. Well, you go to the parties that you feel, right? Chodíte na ty party, kde cítíte, že byste na ně měla přijít. Okay. So everyone's has a different vibe. Everyone has a different beat. Right? Každý má jinou vibraci, jiný tep. You know, and you can imagine it like music. You're not attracted to all the music. A můžete můžete si to představit jako hudbu na té party. You know that the party's going to play this certain music and you're like, that's not really my music. Můžete si představit, že na té party bude hrát nějaká hudba a vy si říkáte, tak to není zrovna ten typ hudby, který mě přitahuje. So what you're saying is that's not my vibration. A tím vlastně říkáte, to není moje vibrace. You want to be at a party where other people are holding your vibration. Chcete být na party, kde ostatní lidi mají také takovou podobnou vibraci. So your question is a question that a very advanced soul would ask. How do I keep this bliss? Takže vaše otázka je otázka, kterou by se zeptala jenom velmi pokročilá duše. Jak udržím tento pocit blaženosti? I'm sure everyone at this party wants to know the answer to that. Myslí si, že všichni na této party chtějí vidět odpověď na tuto otázku. First, you have to believe you can keep the bliss. Za prvé musíte věřit, že si ten pocit blaženosti můžete udržet. You have to believe that it's not a fairy tale and that bliss is real. Musíte věřit, že to není jenom pohádka, že pocit blaženosti je reálný. And you have to not believe in all the things that are opposite of bliss. A je potřeba, abyste naopak nevěřila na všechny věci, které jsou opakem toho pocitu blaženosti. So all the deeply spiritual people on the planet, they did practices and decades and decades just to raise their vibration. Všichni spirituální lidé na planetě desítky let praktikovali různé techniky, aby si zvedli svoje vibrace. Those yogis in the Himalayas, they didn't come in with instant peace. They worked for it. Jogíni v Himalajích sem nepřišli s tím, že byli v míru, pracovali na tom tvrdě. But where do you think all those yogis went? The ones that were able to get to those places of peace and bliss. Where do you think they went? Ale kam si myslíte, že všichni tyto jogíni, kteří byli schopni dostat se do stavu míru a blaženosti, kam si myslíte, že všichni odešli? Do you think they just came to this planet and raised the energies and completely left? Myslíte si, že jenom přišli na tuto planetu, zvýšili ty energie a pak odešli? No, they cared about this planet. Ne, jim záleželo na této planetě. They came back in you, and you, and you, and you, and you. Vrátili se and you too. Tak jako ty dotyční, na které teď Thu-Hien ukazovala. All of you all are reincarnations of something beautiful. Všichni vy jste reinkarnace něčeho krásného. In order for you to be here and believing that your light can be greater, and believing that peace is possible for the earth, and believing that bliss is possible for the earth, you've done that in many, many lifetimes. Proto, abyste sem přišli a věděli, že je možné něco většího, že mír je možný pro tuto planetu. Peace.
peace. Všechny ty krásné věci, že jsou možné, tak k tomu jste museli absolvovat nějaké takové minulé životy jako jogíni. You didn't raise the vibration of the planet in these past lifetimes and just drop your purpose. You came back again to fulfill it. Nezvýšili jste si vibrace vaše v minulých životech, jenom abyste to pak nechali být, ale vrátili jste se, protože máte nějaké poslání. You know, many of you sitting here at this party. Hodně z vás, kteří sedíte na této party, are powerhouses of light. Jste silová místa světla. You come together as a group again to bring your light together so it shines brighter. Sešli jste se znovu jako skupina, aby to světlo mohlo zářit jasněji. And to remember your purpose. Abyste si zapamatovali své poslání, svůj smysl. Of creating a heaven on earth. Kterým je vytváření nebe na zemi. Okay. So this bliss, you're like, how do I capture it? Takže tento pocit blaženosti, jak ho chytnu, jak ho uchopím. You know, someone else who's not at this party is saying, what a crazy goal. Někdo, kdo se této party neúčastní, tak by si říkal, co to je za šílený cíl. You know, that person's lost their mind. Ten člověk snad přišel o rozum. You know, why would you think of something so impossible as that? Proč by někdo myslel o něčem na něco tak nemožného? But everyone at this party completely understands your question. Ale každý na této party totálně rozumí vaší otázce. Because I'm sure you all want the same, right? Right? Protože si je jistá, že všichni to vidíte stejně, je to tak. Okay. So you first believe you can keep it. Takže zaprvé věřte, že si ten pocit můžete uchovat. And you become very strong within yourself, like a warrioress. A stanete se velmi silnou uvnitř, jako bojovnice. And you stand in your power like a mountain. A stojíte ve své síle a moci jako hora. And you say, I am bliss. A řeknete, já jsem blaženost. And you don't let anything knock you over. A nenecháte, aby vás nic vyvedlo z rovnováhy. And when I say knock you over, I mean knock your vibration down. A když říká vyvedlo z rovnováhy, tak myslí tím vaše vibrace. It's like you have to get to a belief system that says musíte se dostat do systému víry a přesvědčení. I am stronger than anything. Který říká, já jsem silnější než cokoliv. That is of a lower vibration. Jsem silnější než cokoliv, co má nižší vibrace. So when something comes in that makes you sad, takže když něco přijde, co vás dělá smutný nebo smutnou, upsets your moment, co rozhodí váš moment, it's like that instant forgiveness I was talking about earlier. Tak se vracíme zpátky k tomu okamžitému odpuštění, o kterém mluvila předtím. You have to come to this instant place of that didn't bother me a bit. Tak musíte se také naučit okamžitě si říct, to mě vůbec nevadí. Come back to your center quickly. Vraťte se do svého centra rychle. Okay. And that's how you're able to keep your peace. You first start with the peace and then you could grow into the bliss. But you need to be able to keep your peace first. A tak si dokážete zachovat svůj mír vnitřní. Nejdřív je potřeba být v míru a pak se můžete posouvat do toho pocitu blaženosti. So practice staying balanced in the middle of the storm. Takže trénujte zůstávat v rovnováze uprostřed bouře. Okay. And then just practice smiling and feeling happy. A pak trénujte jenom se smát a cítit se šťastně. You know, most people walk around through life not even smiling.
hodně lidí chodí životem a ani se nezasmějí. So that means humanity really needs to practice smiling. A to znamená, že lidstvo opravdu musí trénovat úsměv. And you could be one of those smile pioneers. A vy můžete být jedním z těchto průkopníků úsměvu. Yeah. And the smile pioneers are the ones that you're like, what are you smiling about? A ty průkopníci úsměvu jsou ti, o kterých si říkáme, proč se směje. And they say, absolutely nothing, I'm just happy. A oni řeknou, není žádný důvod, jenom jsem šťastný. Sometimes I'll ask Martine, I'll say, how's your day going? Někdy se mě zeptá, jak probíhá můj den. Yeah. And on occasion he'll say, normal Thu-Hien. A někdy řeknu, že normálně. And I'll say, but don't you want to have a wonderful, fabulous, glorious day? A ona řekne, ale nechceš mít úžasný, skvělý, perfektní den? And he'll be like, yes, Thu-Hien. A já řeknu, Thu-Hien. And I say, well, I want to have a wonderful, fabulous, glorious day, so I'm starting out with a wonderful, fabulous, glorious day. A ona řekne, já chci mít úžasný, skvělý, krásný, perfektní den, takže začnu s tím krásným, úžasným, perfektním, skvělým dnem. Yeah. And literally, when I start out saying, I'm going to have a wonderful, fabulous, glorious day. A když začne s tím dnem, I create my day. Tak vytvoří svůj den. And I meet some of the most wonderful, fabulous, glorious people like you all. A potká ty úžasné, krásné, skvělé, perfektní lidi, jako třeba vy. So I think a couple days ago when I said, Martine, how are you doing? Takže před několika dny, když se mě ptala, jak se mám, he said, oh God. Tak jsem řekl, ach jo, úžasné. Já jenom tomu doplním, když ona se mě takhle zeptá a řeknu, že ten, jako tady je normál, tady je ten úžasný, skvělý, perfektní a tady je úplně to dno. Tak když jsem ten den, ty okolní konstelace je tady, tak říkám normal. Yes, I'm trying to coax Martine into having a wonderful, fabulous, glorious day with me sometimes. Ale ona se mě přesto snaží dostat do těch jejich vyšších, perfektních, skvělých, úžasných dnů. So it's like, you know, sometimes I'm looking, I'm like, where's your smile, Martine? Někdy se mě ptá, kde je tvůj úsměv? And I'm just like, come on, join the party with me, Martine, smile. A říká, zapoj se do té party se mnou, směj se. You know, so we have to talk those people around us too and having bliss, right? Because everyone does want bliss. Who doesn't want bliss? Vlastně každý chce ten pocit blaženosti, kdo by ho nechtěl. Yeah. So you don't, you know, it may be fun for some people to be blissed out by yourself, but I want other people with bliss around me as well, you know. Takže je dobré být v tom pocitu blaženosti sám, ale ona taky chce mít kolem sebe ty lidi, kteří jsou v tom pocitu blaženosti. So once you're able to get to a state where you're just feeling happy pretty much most of the time, you're going to have to do some hard work on your friends too. Takže když jste schopni dostat se do toho stavu, že vy se cítíte blaženě, tak pak budete mít ještě těžkou práci se svými přáteli. Because most people are just they're used to being steady or just being emotionally off balance. Protože většina lidí je zvyklá být jenom pořád na stejné úrovni nebo v emocionální nerovnováze. To be truly happy. Abyste byli opravdu šťastní. That wasn't a goal of most people. Tak to není cílem většiny lidí. So to make that a goal is a very admirable thing. Takže dát si to za cíl, to je velmi úctyhodná věc. When we do the online meditations, když děláme meditace přes internet, I always bring people, I say, okay, let's go to your happy place. Tak vždycky říká, pojďme do vašeho místa, kde se cítíte šťastní. And then I say, think of something that makes you happy. Vždycky říká, myslete na něco, co vás dělá šťastné. Okay. And then I say, forget whatever the thought was and just be happy. A pak říká, zapomeňte, co ta myšlenka, která vás přivedla k tomu pocitu štěstí byla,
a jenom buďte v tom pocitu štěstí. You know, because I want to practice as a group that you don't need anything to make you happy, but you can just feel that happiness. Protože chce, aby lidi jako skupina procvičovali, že vlastně nic nepotřebují k tomu, aby se cítili šťastní, jenom stačí cítit se šťastně. So keep aiming for high things like you're doing. Yeah. Takže pokračujte v tom, že máte za cíl velmi vysoké cíle, tak jako to děláte doposud. Because the human race is going to need a lot of happiness pioneers. Protože lidská rasa bude potřebovat hodně průkopníků v tom pocitu štěstí. Mm-hmm. Máme taky tady otázky na papíru. Tak já vytáhnu jednu na papíru a pak... Aspoň jednu. Dobrý den. Já teďka vemu jednu otázku, co je napsána na papírku, protože někteří jedinci, kteří nejsou tak odvážní jako vy a další tazatelé, kteří se tázají přímo, to napsali na papírek, takže jednu vemu a pak zase budete mít slovo vy. Mají moji duchovní sprievodcovia nějaký, omlouvám se za moji výslovnost slovenštiny, dělám, co můžu, nějaký odkaz pro moju dušu, alebo pre jej nasměrovanie. Ďakujem. Mária. Do my spiritual guides have some message for my soul? Or co znamená pre jej nasměrovanie? Pro tu dušu. Or do they want to show some direction to the soul? Maria. I don't think Maria is you. Myslíš si, že vy nejste Maria? See, I know that much Czech Republic. I mean, Slovakian language. Tak už se začíná orientovat ve slovenštině. I just say listen for the night. You know, listen if there's a message for you for the night. Bude poslouchat v průběhu večera, jestli nějaký message, jestli nějaký vzkaz pro vás přijde. Možná přijde ten vzkaz k vám přímo při meditaci, ani ne přes Thu-Hien. Občas se to stává. Takže dále předáváme slovo odvážlivcům z publika. To je taková pozitivní otázka. What negative will come in the December 2012? Because she's traveling to Mexico and she wanted to go in mid-December. And when she already almost had the ticket, it got lost. And she was very afraid, so at the end she bought a flight ticket for January. And she doesn't understand, she doesn't know what's going on. With the flight ticket. S tou letenkou. You want to know about your flight ticket, is that it? Takže chcete vědět, co s tou letenkou? Sežral pes. I don't know. Říkala jste ještě něco? Teď jsem neslyšel. Já jsem tu počula poznámku, že aby jsem se dožila. Somebody was saying maybe the question if she will live until the Very positive. Duchovný určitě. Jsme tady krásně pozitivně naladěni. Well, maybe you not getting that flight ticket saved your life. Možná vám to zachránilo život, že se vám ta letenka ztratila. Yeah, we never know. Nikdy nevíme. Okay. So the real question is what's going to happen in December that I should be afraid of?
Takže podstata té otázky je, co se stane teďka v prosinci, z čeho bychom měli mít obavy. Okay. Everything and nothing. Všechno a nic. Velmi široké spektrum. I say everything because it's everything you can imagine will happen if you imagine it. Říká všechno, protože všechno, co si dokážete představit, se může stát, pokud si to dokážete představit. And nothing if you can convince your mind that nothing bad is going to happen. A nic, pokud dokážete přesvědčit svůj mysl, že se nic špatného nestane. We don't create by default. We create by default too much. Do you know that word? I know before, but this means say something. Okay. I don't know what you mean. Instead of creating on a subconscious level, we have to create on a conscious level. Vytváříme často realitu, aniž bychom si to uvědomovali. A je potřeba, aby jsme vytvářeli realitu nejenom podvědomě, ale vědomě. And it's very clear why you would ask the question. A je velmi zřejmé, proč jste položila tuto otázku. Because that's how most of humanity has lived, just kind of letting life happen. Protože tak většina lidstva žila, jenom nechávat věci, ať se dějí. Life becomes completely different when you start happening to life. Život se stane úplně jiným, když vy se začnete dít životu. Yeah. If you start happening to life. Instead of letting life happen to you, you let you happen to life. Mm-hmm. Okay. When you know that you are the architect of reality. Když víte, že vy jste architektem reality. You start creating differently. Tak začnete vytvářet jinak. When people ask me, which I always tell people I'm not a psychic. Vždycky, když se lidi ptají, tak vždycky ona jim říká, že není psychic. And people ask me, well, is this going to happen to, like I want to do this business, is it going to be successful, something like that. Ptají se jí třeba, chci dělat toto podnikání, bude to úspěšné? Yeah. The easy answer to that is no. Jednoduchá odpověď na tuto otázku je ne. Because you're not putting any energy, you're not strong enough, you don't feel it's going to be successful, so you don't have to ask anyone. Protože do toho nedáváte žádnou energii. Nejdete do toho s plnou silou, takže ani se nemusíte nikoho ptát. You still have too much doubt. Máte stále spoustu obav, spoustu pochybností. And that doubt creates all these clouds for your spiritual guides. They're like, which way? A pochybnosti vytváří kolem vás mraky, takže vaši duchovní průvodci si říkají, kudy máme jít. Your spiritual guides want you to give them direction. They don't want to sit and give you direction constantly. Vaši duchovní průvodci chtějí, aby vy jste jim říkali, co mají dělat, a ne aby oni vám pořád říkali, co máte dělat. Our spiritual guides are sitting there like, okay, what do you want next? Vaši duchovní průvodci sedí a říkají si, co chcete udělat dál. You're the king, you're the queen, what do you want next? Vy jste ten král, vy jste ta královna, co chcete dělat dál. As far as they're concerned, you are your royal highness. Co se jich týče, tak vy jste vaše veličenstvo. And their job is to serve you. A jejich práce je vám sloužit. And when you ask constantly, well, what's going to happen here and what should I do there? A když se pořád ptáte, co se stane tady, co bych měl dělat tam, you're forgetting that you have a throne. Tak zapomínáte, že sedíte na trůnu. Yeah. In the spiritual world, we all have thrones and our spiritual guides are at our feet. V duchovním světě všichni sedíme na trůnu a naši duchovní průvodci nám klečí u nohou. And they only have one question. A oni mají jenom jednu otázku.
What do you want me to do next for you? Co potřebuješ, abych pro tebe udělal jako další věc? And when we give that power away, they're just sitting around saying, I don't have a job. A když se této moci vzdáme, tak jenom sedí a říkají si, nemám práci. And they don't go away to anyone else saying, oh, well, you know, I'm underworked here. They stick with you. A oni nikam neodejdou k někomu jinému, protože mají nedostatek práce, zůstanou s vámi. Waiting for the day. A čekají na den. You remember that you're royalty to them. Kdy si vzpomenete, že pro ně jste král nebo královna. Okay. So as far as what thing is bad, you know, what bad thing is going to happen. Takže co se týče toho, co špatného se stane. When you have a thought like that that's so heavy. Když máte takovou myšlenku, která je velmi těžká. Your spiritual guides are frightened for you. They're frightened for you. Tak vaši duchovní průvodci jsou vyděšení za vás. I don't want to create anything negative. Why is she giving me that job? Říkají si, já nechci vytvořit nic negativního, proč mi dává tuhle práci. I don't want to create anything that's going to hurt her. Nechci vytvořit nic, co jí zraní. But she's the boss. Ale ona je šéf. I have to give her what she wants, and she wants something disastrous. Musím jí dát, co chce. A ona chce nějakou katastrofu. And they're like, I don't want to do this. Oni si říkají, já to nechci dělat. I'm going to try to warn her in as many different ways as I can that this is not really what she wants. Budu se jí snažit varovat všemi možnými způsoby, jak to půjde, protože to není pravděpodobně, co doopravdy chce. But if she's not going to listen to the warnings, she's my boss. Ale když nebude poslouchat ty varování, tak ona je mým šéfem, tak to prostě budu muset udělat. Okay. So they're not sitting there without any emotions, watching us, you know, create terrible things for ourselves. They're quite concerned about our well-being. Nesedí tam bez nějakých emocí. Záleží jim na tom, aby jsme se měli dobře. So they probably did a little bit of intervention and did not send you on that plane ride. Takže pravděpodobně trošku zasáhli a nedostala jste se na ten let. Because wherever you went, protože kamkoliv jste šla, you still had that belief that something negative and bad was going to happen. Tak jste měla tu víru, že něco špatného a negativního se stane. So that was a waste of a plane ticket and a vacation. Takže to bylo promarnění letenky a dovolené. Okay. They want your vibration higher, they want your thoughts more positive. Chtějí, aby vaše vibrace stoupla, abyste měla pozitivnější myšlenky. Because they want to send you on the trip of a lifetime. They want you to have a good time. Protože vás chtějí poslat na výlet vašeho života. Chtějí, abyste se tam cítila dobře. So they gave you an extra month for positivity training. Takže vám dali měsíc navíc na trénink pozitivního myšlení. So that you can create something magnificent, glorious and fabulous for your trip. Abyste mohla vytvořit něco úžasného, krásného, skvělého pro ten váš výlet. So now you have the potential of having a really good trip. Takže teď máte potenciál k tomu, abyste měla opravdu skvělý výlet. Okay. You're welcome. What about meditation? A few more questions. Můžete, posloucháme. When she came here, she didn't have any question. But her children, Children. they have some questions which she don't have answers for. Maybe it's some children question. Oh, precious, yes.
But she promised them that she will bring answers to them. Because they are very little, so they couldn't come. They couldn't come even though they're very little. Mohli přijít. Příště můžete přinést sebou. Nebo přivést. Nebo the more kids, the merrier. Yeah. Čím více dětí, tím je tady veselý. Okay. What are your children's questions? Takže co jsou otázky vašich dětí? The daughter is asking. And how old is she? Kolik jí je? 7. 7. Why? In some group of people is always somebody evil. And he's doing something evil to everybody. Okay. And everybody wants for him to leave. And when finally he leaves, then someone else steps in and becomes evil. Are you sure that's not your question? Jste si jistá, že to není vaše otázka? Máte tu zkušenost? Ona. Her daughter has this kind of experience. Yeah. Many adults do too, tell her that. Hodně dospělých má podobnou zkušenost také, můžete jí to říct. Yeah. That's a cute question. Roztomilá otázka. Tell her because she still lives among humans. Můžete jí říct, že protože stále žije mezi lidmi. Yeah. And we still have the good, the bad and the ugly. A stále máme toho dobrého, špatného a ošklivého. Yeah. In addition to the evil, there's probably a fairy godmother around there as well. There's always the light and the bad. A kromě toho zlého, tady je ještě taky to světlo té skupiny. Vždycky. Okay. What happens is we play roles. K čemu dochází, že hrajeme role. Life is just one big theater event. Život je jenom jedno velké divadlo. Okay. So tell her that evil person. Tak jí řekněte, že ten zlý člověk. That's just a role they're playing. Že to je jenom role, kterou hraje. That's not who they really are. Není to, co doopravdy jsou. Yeah. We come in here to learn a lot of different things. Přicházíme sem, aby jsme se naučili mnoho různých věcí. We come in here to be a lot of different things. Přicházíme sem, aby jsme byli mnoho různých věcí. You know, that evil person chose to play that role for the group. A ten zlý člověk si vybral, že bude hrát tuto roli pro tuto skupinu. Because on some vibrational level, evil was necessary for that group. Protože na určité vibrační úrovni to zlo bylo pro tu skupinu nezbytné. Yeah. It's like a movie. All movies generally have, your standard roles: the good guy, the bad guy, the beautiful princess or whatever, and the handsome hunk with the muscles, Ve všech těch filmech jsou ty standardní role. Ten dobrý, špatný, princezna. I don't know the one with the muscles. Some very handsome man. A nějaký krasavec s velkými svaly. Okay. So, that's a standard movie, has a standard roles. Takže ty standardní filmy mají své standardní role. Okay. Human life is just like a reflection of that. We have standard roles that people play that balance out the scene. A lidský život je to odráží. Máme svoje standardní role, standardní scény. So until that group doesn't need the evil villain anymore, takže dokud ta skupina nepřestane potřebovat toho zlého,
they're not going to attract it by law of attraction. Tak ho nepřitáhnou zákonem přitažlivosti. The group only gets what it needs. Skupina pouze dostává to, co potřebuje. The group is not some helpless little victim or helpless little bird in the tree. Ta skupina není nějaký bezmocná oběť, nějaký bezmocný ptáček v křoví. The group is creating on a subconscious level and on a soul level exactly what it needs. Skupina vytváří na úrovni podvědomí, na úrovni duše přesně to, co potřebuje. Okay. So when that evil villain goes, and another evil villain comes to take its place. Takže když ten zlý člověk odejde a další přijde a převezme jeho roli, the group put out a casting call. All evil villains come this way. Tak to znamená, že ta skupina udělala casting. Všichni zlí lidi, přijďte na casting. And what I bet is the first evil villain that left. A vsadí se, že ten zlý člověk, který odešel, he wasn't evil enough, so they fired him. Nebyl dostatečně zlý, tak ho vyhodili. Oh, you're just way too not evil enough. Nejste dostatečně zlí. We want more. Chceme víc. And then the next one comes along. Oh, I'm really evil though. A pak přijde ten další a říká, já jsem ale doopravdy zlej. Good, you got the job. Tak řeknou, v pořádku, máte to místo. So when the group stops putting out the casting call that they need an evil villain, takže až ta skupina přestane vyhlašovat ty castingy na zlé lidi, then something else can step in. Tak může vstoupit do hry něco jiného. Because it's like water, where life is kind of like water. Protože život je skoro jako voda. Wherever there's an empty spot, it's going to go to fill it. Když je nějaké prázdné místo, tak přijde a vyplní ho. All empty spaces. Všechna prázdná místa are going to need to be filled with some vibration. Je potřeba vyplnit nějakou vibrací. So the casting call that the group needs to send out. Takže ten casting je potřeba vyhlásit. Is we're doing a new movie over here, folks. Že děláme nový film. And this movie doesn't have any evil villains. A v tomto novém filmu nebude žádný zlý člověk. Maybe a lot of handsome men. Bude tam spousta pohledných mužů. But no more evil villains. Ale žádný zlý lidé. The next question. And the son in the same age had the same problem. There was one bad guy and everybody was unhappy, including the teacher. He's going to grow up to be a good one. Vyroste a bude z něho dobrý člověk. And after 2 months of suffering, her son, he was advised by everybody to beat the bad guy. So they beated him up, but it didn't work. The son was saying, "You gave me wrong advice." So he found a solution. He became friends with him. And since then he's not a bad guy anymore. And his question is, when everybody will be good, jako doslova nesmrtelnost. When everybody is good, if we can gain immortality, like in the times of Atlantis. And how old is he? 7. 10.
Ten. They were twins. She said before the same age. So Yeah. Good is subjective. Dobro je subjektivní. Your definition of good isn't my definition of good. Vaše definice dobra není definice dobra tak, jak ho definuje Thu-Hien. So, when is everyone going to be good? You mean, when is he going to be able to think everyone's good? Takže když říkáte, až všichni budou dobří, tak tím vlastně myslíte, až on bude myslet, že všichni jsou dobří. Because some people think some really bad people are really good. Protože někteří si myslí, že někteří velmi špatní lidé jsou velmi dobří. So it's almost like beauty. Beauty is in the eye of the beholder. Goodness is in the eye of the beholder. Takže je to něco jako s krásou. Krása je v očích toho obdivovatele a dobro je také v očích toho obdivovatele. There's one food that I really don't like, and that's peas. Je jedno jídlo, které nesnáší, a to je hrášek. Peas are the most horrible, evil thing ever created. Hrášek je jedna z nejhroznějších, nejzlejších věcí, které byly kdy stvořeny. And I hate to see one pea on my plate. A nesnáší, když vidí jenom jeden hrášek na svém talíři. It ruins the plate. Úplně to zkazí celé to jídlo. But to someone else, peas are magnificent. Ale pro někoho jiného hrášek je úžasná věc. Peas are good. Hrášek je dobrý. So the judging of good and bad is a little hard to do. Takže soudit, co je dobré a co je špatné, je trošku obtížná věc. What I think he's asking, co si myslí Thu-Hien, že se ptá? Is when can I be in vibrational harmony where all those around me I like? When I can be in the kdy mohu být v té vibrační harmonii, kdy všechny kolem sebe mám rád. Je to obtížné, protože já vlastně to překládám ze slovenštiny do češtiny a někdy to vyrazí špatně. Jsou to 3 jazyky. It was nice. I told them I'm translating 3 languages now. Yes. Okay, so I forgot what I said. Teď jsem zapříčinil, že Thu-Hien zapomněla to, co chtěla říct, takže se omlouvám. Hrášek. The vibrational. Thank you for listening. She wants to be in the vibrational space with others so that he likes it more. Okay, thank you. So, what he's saying is, when do we get to a point where our vibrations are pure enough to where we're just attracting clearly what we want? Takže co říká je, kdy naše vibrace budou tak čisté, aby jsme přitahovali jenom to, co doopravdy chceme. As long as he's holding on to, okay, where's the bad guy at? As long as he's looking for the bad guy. Dokud vyhlíží pořád, kde ten špatný člověk je, the bad guy is going to show up. Tak ten zlý člověk se objeví. Okay. So it's almost like if someone tells you, okay, look in this room for everything that's blue. Je to něco jako, když vám někdo řekne, podívejte se v této místnosti po všem, co je modré. Okay, so let's do that for a second, just literally a second. Look for anything that's blue in the room. Takže zkusme to. Rozhlédněte se a zkuste uvidět něco, co je modré v této místnosti. Okay, so you got a few things? Okay. Takže nějaké věci jste viděli? Now, try to remember everything that's orange. A teď zkuste zapamatovat všechno, co je oranžové. Okay. You can't really because you weren't focused there. Takže si nemůžete zapamatovat něco oranžového, protože jste se na to nezaměřovali. You've become a magnet for everything that's blue. Stali jste se magnetem pro všechno, co je modré. Okay, and that's what we do with the things we don't want in our lives. I'm like, where are the peas? I know there's peas on this plate. A to je to, co děláme s těmi věcmi, které nechceme.
v našem životě. Kde je ten hrášek? Nechci hrášek na svém talíři. Yeah. And then there's peace. A pak je tam hrášek. But then when I'm like, oh, I love this plate, it's fabulous, it's glorious, everything I like on it. Ale když si říká, to jídlo je úžasné, krásné, mám ho ráda, I just keep getting more of what I like. tak jenom k ní přichází více toho, co má ráda. So he has to change his focus. Takže musí změnit svoje zaměření And only focus on what brings him happiness. a zaměřit se na to, co mu přináší štěstí. And that way he instructs his vibration very, he instructs his vibration and he commands his vibration to be this. A tak dává instrukce nebo rozkaz své Firm. vibraci, aby naprosto jasný, aby byla taková. You have to be, if you want to create something very strongly, and that's all you want to create, you have to be very firm with where you're directing your vibration. Když chcete něco silně vytvořit, tak musíte být velmi jednoznační, velmi pevný, velmi přímý v tom, co chcete vytvořit. Yeah. So he has to direct his vibration in that he has all these wonderful friends around him that are very good. Takže potřebuje směrovat tu svoji vibraci, že má kolem sebe všechny přátelé, kteří jsou dobří. Because a whole a gang of mass murderers, they come together. Protože všichni ty masoví vrazi, kteří přichází společně, And they may have a little mass murder conference. můžou mít nějakou konferenci masových vrahů, They're all happy because they're all together. tak jsou velmi šťastní, protože jsou pohromadě. They've created something good. Vytvořili něco dobrého. So it doesn't matter what you want to create. It could be bad in everyone else's eyes. Takže jedno, co chcete vytvořit, může to být špatné v očích někoho jiného. But like vibration is going to be with like vibration. Ale podobná vibrace bude s podobnou vibrací. Okay. She was asking if everybody will be good, if we will gain as a human immortality, okay. as in the times of Atlantis. Okay. Well, one, we don't have to gain immortality because we already have immortality. K té nesmrtelnosti, tak za prvé nesmrtelnost získávat nemusíme, protože už ji máme. The soul is indestructible. It's not going anywhere. Duše je nezničitelná, nikam neodchází. So immortality is a given. Takže nesmrtelnost je daná. Having immortality as a human, I think that's what he's asking now. Mít nesmrtelnost jako člověk, to je asi to, na co se ptá. That's called raising your vibration. Tak to je o tom zvyšování vašich vibrací. Excuse me. And that's called raising your vibration to like the 4th and 5th dimension. A je to o zvyšování vašich vibrací do 4. a 5. dimenze. And in that dimension, a v této dimenzi your body is less dense. Je vaše tělo méně husté. It's not as 3D, it's not as dense. Není tak třírozměrné, není tak husté. And in that 4th and 5th dimension, you can, you don't need the things you need to survive and that you need in the 3rd dimension. A v té 4. a 5. dimenzi nepotřebujete ty věci k přežití, jako potřebujete ve 3 rozměrech. You don't need physical food because your body is operating off of light at that point. Nepotřebujete fyzické jídlo, protože vaše tělo funguje na bázi světla. You can create what you need instantly, so you're not working your bones off, sweating in this lifetime, doing things you don't even like. Můžete si vytvořit, co chcete, nemusí všechno vzejít z potu a krve, tvrdé práce, jako v tomto životě. At that point you're just creating with your mind, so there's no physical labor. Vytváříte tam jenom vaši myslí, takže tam není žádná fyzická práce. At that point you don't have stress because you're an instant manifester. You know you are a creator.
Není tam žádný stres, protože všechno se vytváří okamžitě. Víte, že jste stvořitel. At that point you've moved past the third dimensional reality of fear. V tom bodě už jste za třírozměrnou realitou strachu. All of those things age you. Všechny ty věci způsobují, že stárnete. So at that point there's no need for the physical body to die. Takže v tom stavu pak není nutné, aby fyzické tělo umíralo. Yeah, it just moves up in dimension. Jenom se posouvá nahoru k vyšším dimenzím. And because it's a light body, A protože to je světelné tělo, it can travel wherever it wants. Light which shines, or Full of light within. Je, protože to je světelné tělo, tak může cestovat kam chce. I tell people when the fairies and the leprechauns, when they realized that the humans had lost their minds. Vždycky říká lidem, že když víly a skřítci dospěli k přesvědčení, že lidi přišli o rozum, they went up in vibration. Tak si zvýšili vibrace. And they went into the invisible realms. A přešli do neviditelného světa. And they exist as immortal probably. A pravděpodobně tam žijí jako nesmrtelní. So those humans who can see the fairies and the leprechauns. Takže ty lidé, kteří mohou vidět víly a skřítky. Yeah, the little leprechauns walking behind a tree. Malý skřítek, jak jde okolo stromu. And some above average human with supernatural powers of their third eye being activated. Nějaký nadpřirozený člověk, který má zaktivované třetí oko. Who can see the invisible realms that exist. Který může vidět tu neviditelnou říši, která existuje. And he's like, hey, what's that behind that tree? Si říká, co to tam je za tím stromem? Nothing. A skřítek, nic. I see you. Ale já tě vidím. But you're not supposed to. Ale ty mě nemáš vidět. You're a human. Seš člověk. But I'm a human who believes in the invisible world, so you are visible to me. Ale já jsem člověk, který věří v neviditelný svět. Takže ty jsi pro mě viditelný. And since you believe, since I believe in you, a protože v tebe věřím, I promise you I won't hurt you. Tak ti slibuji, že ti neublížím. I'll keep your secret. Zachovám tvé tajemství. So all those cultures who moved into the invisible realms and are still existing here on this planet in fourth and fifth dimension. Takže všechny ty kultury, které byly na této planetě a přesunuli se do té čtvrté a páté dimenze, tak tady pořád existují v těch vyšších dimenzích. They want their secret kept. A chtějí, aby jejich tajemství bylo zachováno. They're not going to squander their secret on humans who are still ignorant. Nebudou to své tajemství šířit mezi lidmi, kteří jsou stále ignoranti. Humans who are ignorant and will harm their realm that they've created in peace. Lidi, kteří jsou ignoranti a udělali by nějakou škodu té jejich říši, kterou si vytvořili v míru. You know, everything that you can put up as armor and protection, they've put up to keep ignorance away from their paradise. Všechny prostředky k ochraně, nějaké štíty a ochrany, které měli k dispozici, tak použili, aby udrželi ignoranci daleko od jejich říše. So when humans raise their vibration high enough to not harm what is immortally existing on the planet already. Takže když lidi zvýší svoje vibrace natolik, aby neničili nebo neubližovali tomu, co tady nesmrtelně existuje na této planetě, then some of the secrets of immortality will be told. Tak některá tajemství o nesmrtelnosti budou sdělena. And those
who are starting to be given the secret to immortality are those who are good guardians of the upper realms. A ti, kterým je toto tajemství sdělováno jako prvním, tak to jsou dobří strážci těchto říší. So when the masses become good guardians of something that is precious, something that is treasured. Takže když masy se stanou dobrými strážci něčeho, co je velmi vzácné, něčeho, co je jako poklad, then everyone can go and be immortal here in this earth realm. Tak všichni na této pozemské říši se mohou stát nesmrtelnými. And we're reaching a high enough vibration on the planet. A dostáváme se do dostatečně vysoké vibrace na této planetě. Where people like you, kde lidi jako vy, and you, a vy, and you, and vy. Jenom 3. Okay, everyone in this room, everyone in the room. Chyba, všichni v místnosti. You all have respect. Všichni máte úctu. You have respect for the spiritual world. Máte úctu k duchovnímu světu. And that's what it takes to reach immortality, is respect. A to je to, co je potřeba k dosažení nesmrtelnosti. Úcta. But also remember, ale také si zapamatujte, that the Creator created infinity. Že Stvořitel vytvořil nekonečnou. There are beyond billions of galaxies. Beyond billions. Je více než miliardy galaxií. So quite frankly, I never personally needed to reach immortality here on the planet. That's not a desire of mine. Takže Thu-Hien osobně nepotřebuje stav nesmrtelnosti na této planetě. Because I want to get to all those other billions of galaxies. Protože se chce podívat i do těch dalších bilionů galaxií. I love Earth a lot. Miluje Zemi velmi. But there's so many more experiences to be had. Ale je tolik různých dalších zkušeností, které můžeme získat. So don't get stuck on one planet. Takže sekněte na jedné planetě. Ještě nějaké další děti ve vaší rodině? She has a son who is 21, studying at the university. Technical science. A moja otázka je jasná. Nedokáže pochopiť, ako je možné, že teraz nazývame tento čas 3D, keď podľa fyziky a podľa klasických technických vied žijeme v štvorpriestore, kde je dĺžka, výška, proste hĺbka a čas. Kde sú 4 dimenzie, takže chcem to vysvetliť medzi klasickým európskym chápaním nášho časopriestoru, ktorý má podľa Európanov alebo podľa civilizovaných európsko-amerických spoločností alebo civilizácií 4 dimenzie. A ako je to teda s tým 4D a 5D? Aha, dobře. The son who studied the technical science, he's wondering why are we calling this a three-dimensional reality, because there is 4 dimensions. Up, this way, and the time is the 4th dimension. So, how is it really with the 4th dimension and 5th dimension? That's a great question. To je skvělá otázka. Humanity's got a lot of things wrong. Lidstvo hodně věcí pochopilo špatně. Yeah. That's just one of a billion things humanity got wrong. To je jenom jedna z miliardy věcí, kteří lidé špatně chápou. Yeah. We thought the world was flat for a long time. Dlouho jsme si mysleli, že Země je placatá. Yeah. And when I say got wrong, I don't really mean wrong. A když říká, že jsme to pochopili špatně, tak tím nemyslí špatně. I say the word wrong because it's what humanity felt was so certain.
říká špatně, protože lidstvo cítilo velmi silně, že to je naprosto jisté. We have way too much ego in feeling like we know all the answers. Máme příliš ega, takže si myslíme, že ty odpovědi známe. We find the answer and we say that's the answer for infinity. Nalezneme nějakou odpověď a řekneme, toto je odpověď navždy. Just within the last, I guess, I don't know if it's 10 years or whatever, they're finding new planets in the Milky Way. Jenom za posledních 10 let se objevily další planety v Mléčné dráze. Although that's modern science finding the new planets because the Mayans and many of the other civilizations already knew those planets existed. Jenom teda moderní věda objevuje ty planety, Májové a další staré civilizace věděli, že ty planety existují už dávno. Okay. But my point is, we live in a society that feels certainty is of honor. Ale smysl toho, co říká, je, že žijeme ve společnosti, která si myslí, že být si něčím jistý je něco úctyhodného. Okay. We don't allow upgrades to come easy. Neumožňujeme nějaké zlepšení, upgrade. We don't allow an old answer to not work anymore easily. Neumožňujeme jednoduše, aby stará odpověď přestala fungovat. And we're moving into a time a posouváme se do času, where all the answers are going to be old. Kdy všechny odpovědi budou staré. So much is going to be invented. Tolik bude vynalezeno. So much is going to be revealed. Tolik bude odhaleno. We're moving into a time of massive alignment where what has been hidden will come to the surface as truth. Posouváme se do času masivní konstelace, kde to, co bylo utajeno, bude odhaleno, bude odhalena pravda. So we can only work from our level of reality at that present moment. Takže teď můžeme pracovat jenom z naší úrovně znalosti reality, který máme v tomto okamžiku. And when all these new findings start to come out, a když všechny ty nové objevy se začnou objevovat, it's going to take a mass burning of the history books. Tak bude v masovém měřítku pálení učebnic dějepisu. It's like every culture, every country is going to have to just do a bonfire with their history books. Každá země bude muset všechny ty knihy historické spálit. And that's going to cost the education system a lot of money. A to bude stát vzdělávací systém hodně peněz. But it's necessary. Ale je to nezbytné. So much is going to come to the light. Tolik vyjde na světlo. And things we thought were so correct are going to have to be, revealed for what they are now. We have new information. A věci, které jsme si mysleli, že jsou tak správně, tak budou muset být odhaleny ve své pravdě. Ve světle těch nových informací. But even the thought of this planet being 3D is already becoming old. Ale už je ta myšlenka, že naše planeta je třírozměrná, se pomalu stává starou. So he's not going to have to worry about that too long. Takže se tím nebude muset zabývat příliš dlouho. If anything, he's going to be like, well, why are they saying this is a 5th dimensional planet when there's like 10 dimensions here? Možná si bude říkat, proč říkají, že toto je 5rozměrná planeta, když tu je 10 rozměrů. It's going to take people like your son, though. Budou potřeba lidé jako váš syn, who questions the obvious. Kteří to, co je zřejmé, si říkají, že to tak nemusí třeba být. Zpochybňují to, co je považováno za zřejmé. Okay. And we all need to be questioners. A my všichni potřebujeme zpochybňovat. So, that's good for him. Takže je to dobré, že to takhle zpochybňuje. Mm-hmm.